Ahoj, vítám vás u prvního dílu mé další série. Tady se podíváme na události, jednotky a osoby, které byly inspirací pro písně populární power metalové švédské kapely Sabaton. Samozřejmě si uvědomuji, že kapela samotná začala podobnou tvorbu produkovat ve spolupráci s Indy Nidelem, takže se prosím zdržte nějakých komentářů o kopírování a tak podobně, i když byste měli relativně pravdu. Ale celá tvorba kanálu Sabaton History je v angličtině. Českých titulek u videí je zoufale málo a navíc většina písní ještě vůbec nebyla zpracována. A ty, které byly, by podle mě mohly být zpracovány přece jen poněkud podrobněji, řekněme. Takže jsem se rozhodl tuto tvorbu dělat v češtině. A ruku na srdce, i kdybych se chtěl Sabatonům sebe více vyhnout, jejich tvorba už je nyní tak rozsáhlá, že bych stejně jednou musel o některé události, kterou jejich píseň popisuje, video udělat. Takže si to odbídeme rovnou, ať už máme klid. A ještě jedna menší vsuvka. Založil jsem Discord server, takže kdyby někdo náhodou chtěl přijít, pokecat a tak, tak najdete link v popisku videa. Ale nyní už zpátky k tématu. Ještě jedna menší vsuvka. Během editu jsem si všiml, že jsem si nevzpomněl na jednu věc. Další díly této série bych chtěl trošku vydávat podle toho, jak si budete přát vy. Takže do komentářů napište název další písničky od Sabatonů, kterou bych podle vás měl zpracovat. Neříkám, že si vyberu hned tu první nebo tu nejlajkovanější, ale budou v tom hrát roli určité faktory. Samozřejmě počet lajků mi dá jasně vědět, jakou je o tuto píseň zájem. A druhá věc bude, jestli je už daná píseň zpracovaná kanálem Sabaton History. Nejdřív bych totiž chtěl zpracovávat písně, na které oni ještě sami nesáhli. Takže doufám, že se chápeme a teď už zase zpátky k videu. Vítám vás tedy u prvního videa ze série Sabaton. Dnes s písní Coat of Arms, neboli Erb. Jo, vím, že v češtině už to moc epicky nezní, ale budiš. Je chvíli po půlnoci 28. října roku 1940. Italský velvyslanec v Řecku, Emanuel Graza, vchází do sídla ministerského předsedy Řecka, Ioannise Metaxase. Budí ministra a předkládá mu dokument od Benita Mussoliniho. Ten hovoří naprosto jasně. Řecko má povolit naprostý přístup italských vojsk a vzdát se značných území, zejména na pobřeží a ostrovech ve prospěch Itálie. Tento den se stane celosvětově známý jako Den Ochy, neboli Den Ne, a stane se největším řeckým svátkem. Pro italskou armádu se však stane obří ostudou a zdrojem vtipů a předobrazem italské neschopnosti na další desetiletí. Já jsem Lukáš a jsem historický dobrodruh. Je říjen roku 1940. Už je to pár měsíců, co kapitulovala Francie a britský expediční sbor se za obrovského úsilí vlády i obyvatel Británie stáhl zpět z obklíčení u města Dunkirk zpátky na britské ostrovy. Největší boje se tedy nyní rozhořely na území severní Afriky a o vzduch nad Británií. Oblast Balkánu je velice ošemetné území. Italové v roce 1939 anektovali Albánii a vytvořili z ní vlastní protektorát, který přímo sousedil s Řeckem. Řecko samotné se stále snažilo zachovávat neutralitu. Ve skutečnosti by se dalo čekat, že Metaxasovo částečně diktátorské vedení země by mělo sympatizovat s nacisty a fašisty. Ale opak byl pravdou. Řecko bylo silně nakloněno Anglii, ale nechtělo se za žádnou cenu pustit do válečného konfliktu. Toto snažení bylo velmi zkoušeno ze strany Itálie. Mussolini totiž chtěl Řecko obsadit za jakoukoliv cenu, ale chtěl mít podobně legitimní záminku jako Hitler, který využil zinscenovaný incident v Glivicích jako důvod k vyhlášení války Polsku. Veškeré vztahy mezi oběma státy se začaly vyostřovat v létě roku 1940. Již v červenci provedly italské bombardéry několik náletů na řecké lodě, a to jak civilní, tak i vojenské. 15. srpna dokonce italská ponorka potopila řecký torpédoborec Eli, který tou dobou kotvil na ostrově Tinos. Nejvíce však situace vyeskalovala, když v říjnu schodily italské bombardéry 3 bomby přímo na řecké území. Většina těchto událostí byla řeckou stranou naprosto cenzurována. Tato skutečnost byla italskou stranou brána jako zbabělost a soudili, že tento národ se podrobí vojenské síle velmi jednoduše.
Ve skutečnosti se pouze Řekové snažili o to, nedat Italům žádnou záminku k vyhlášení války. Když tedy došlo na osudný 28. říjen, kdy kolem 3 hodiny ráno předložil Graza Metaxasovi výzvu, bylo k ní přidáno i ultimátum. Pokud se Řekové nepodrobí, bude to bráno jako důvod k vyhlášení války. Existují dvě verze toho, co řecký premiér na tyto nehorázné požadavky řekl. Jedna tvrdí, že Metaxas odpověděl jednoduše a prostě ne. Nicméně tohle je spíše legenda, která se s touto událostí spojuje. Ovšem díky ní právě tento den získává své jméno. Druhou, tou pravděpodobnější verzí je, že Metaxas odpověděl francouzskou frází, teď mě prosím omluvte, opravdu neumím francouzsky, Allo, c'est la guerre, což v překladu do češtiny znamená tak tedy válka. Řecko bylo v tu chvíli v podobné situaci jako Československo v roce 1938. Bylo po něm požadováno odstoupení území. Jeho sousedé byli buďto nepřátelé, což byla Albánie, s nepřítelem přímo sympatizovali, což byl případ Bulharska, nebo jejich strana byla značně nejistá, což byla zase situace Jugoslávie. Dokonce i poměry sil byly dosti podobné. Italové měli na invazi do Řecka připraveno zhruba 500 000 mužů. Oproti tomu řecká armáda disponovala zhruba 250 000 až 300 000 branci. Ve velký neprospěch Řecka hrál i fakt, že jeho armáda byla velmi zastaralá a navíc nedošlo k její úplné mobilizaci. Což však rozhodně stálo na straně Řeků, byla chuť národa se bránit. Ulice se ještě 28. října zcela zaplnily demonstranty, kteří oslavovali rozhodnutí svého předsedy a hlasitě se celými Aténami a dalšími velkými městy neslo skandované slovo Ochy. Dodnes se vedou spory, zda o tomto Mussoliniho dobrodružství dopředu věděl německý kancléř a vůdce Adolf Hitler. Udávají se dvě možnosti. Jedna je, že mu o útoku Mussolini řekl na jejich schůzi již 4. října. Druhou možností je, že se Hitler o útoku dozvěděl telegramem ve vlaku, když byl na cestě za Mussolinim. A to 27. října, tedy pouze pár hodin před útokem. V čem se ale zdroje jednoznačně shodují, je, že Hitler s tímto útokem naprosto nesouhlasil. Jako daleko důležitější považoval nasazení těchto italských jednotek v Africe. Okolo 5:30 ráno, jen necelé 3 hodiny po odmítnutí italských požadavků, vyhlašuje Itálie Řecku válku a zahajuje útok. Bohužel pro generála Prasku, který celé operaci velel, stálo vše už od začátku proti Itálii. A tato válka, která měla být pro Itálii pouze jakousi procházkou růžovou zahradou, se stane pouze velkou hanbou a důvodem pro posměch jak ze strany jejich nepřátel, tak i ze strany německé. Již brzy totiž začnou kulovat německou armádou vtipy. Typu, je lepší bojovat proti Italům než na jejich straně. Nebo již klasická hádanka, jaká je nejkratší kniha na světě. No přece ta o italských válečných hrdinech. Další oblíbenou hádankou bylo, víte jak vypadá nová italská vlajka? Znázorňuje bílého lva na bílém poli. Velitelem armád na straně řecké byl poté Alexander Papagos. Řecké jednotky nebyly rozmístěny přímo na řecko-albánských hranicích, ale několik kilometrů od nich, aby tento fakt nemohl být brán jako záminka pro vyhlášení války. Zároveň mohlo dojít k jednoduché provokaci, která by konflikt vyvolala. Řekové samozřejmě tušili, že Itálie na ně dřív nebo později zaútočí. Již od roku 1939 totiž v Albánii docházelo k mohutné výstavbě infrastruktury. Nové silnice rostly a jistě jen zcela náhodou téměř všechny směrem k řeckým hranicím. Rovněž docházelo k rozšiřování přístavů, aby zde bylo možné zakotvit více lodí a bylo tak možné rychleji vylodit jednotky a zásoby. I proto byla již řecká armáda zakopána ve svých pozicích. Prvních pár kilometrů se tedy Italům daří postoupit, ale pak narážejí na obrané pozice Řeků. Ti sice nedisponují téměř žádnými tanky ani děly, ale i přesto se jim daří italský postup již v prvních dnech útoku velmi zpomalit. Proč tedy celá invaze skončila fiaskem? Území Epirus, přes které Italové útočí, je velmi hornatá část země a pro Řeky představuje dokonalé obrané postavení. Italové si navíc k útoku vybrali tu nejhorší část roku. Bylo totiž období silných dešťů. Nespevněné cesty úplně zmizely pod vrstvou bahna, která místy dosahovala i metrové hloubky. Italské jednotky tak byly naprosto paralyzovány a mnoho jejich vozidel bylo nenávratně ztraceno.
Takto uvězněné jednotky se navíc stávaly jednoduchým cílem pro řecké vojáky nebo dělostřelectvo. Díky dešťům a zatažené obloze navíc nemohlo operovat italské letectvo, které bylo kromě jejich námořnictva asi jedinou vojenskou složkou, která byla opravdu na světové úrovni. Celkově byla celá situace špatně naplánována. Zdálo se, jako by si italský generální štáb myslel, že útočící armádou má být Wehrmacht a ne italská armáda. Původní rok staré plány na invazi do Řecka, které vypracoval generální štáb, totiž počítali, že bude potřeba 18 až 20 divizí a i přesto bude trvat válka zhruba 3 měsíce. Mussolini si byl však společně s dalšími generály tak sebejistý, že na invazi nechali vyčlenit pouze polovinu zamýšlených divizí a své vítězství očekávali maximálně do 3 týdnů. Jeden z generálů štábu po válce vzpomínal, že činitelé odpovědní za toto fiasko, tedy Benito Mussolini, Praska a Ciano, popisovali dobytí Řecka a případně i Jugoslávie, která se teoreticky mohla k Řekům přidat jako jejich spojenec, s takovou lehkostí, jako by šlo o objednání šálku kávy. Posledním hřebíčkem do italské rakve bylo hrubé podcenění protivníka. Díky uzavřenému postoji Řecka, které se snažilo všechny zprávy o italských provokacích cenzurovat, si byli zcela jisti strachem a bezradností celého národa. Je pravda, že sice Řecko bylo velmi polarizováno a hrozila občanská válka mezi royalisty a komunisty, ke které také nakonec dochází hned po skončení druhé světové války, ale nikdo si nějak neuvědomoval, že dva nepřátelé ze stejného národa se skoro vždycky spojí, aby čelili společnému nepříteli z ciziny. A přesně to se stává v Řecku. Tento národ si již za válek s osmanskými Turky zažil svoje a nějaká kapitulace bez boje pro ně byla absolutně nepřijatelná. Ačkoliv tedy zpočátku vypadalo vše na rychlou porážku, opak se stává pravdou. Již na začátku listopadu je tedy italský postup naprosto zastaven. 14. listopadu pak maršál Papagos zahajuje protiútok, který z něj samotného vytvoří ikonu a národního hrdinu. Tento obraz se poté ještě zvětší, když vyhrává občanskou válku nad komunisty na přelomu 50. let. V roce 1951 se poté Papagos vydává na politickou dráhu a stává se ministerským předsedou Řecka. De facto tedy po králi Pavlovi nejmocnějším a nejdůležitějším mužem v celé zemi. To už je ale trochu jiný příběh, takže tedy zpátky do roku 1940. Řecká armáda zahajuje mocný protiútok. To bylo umožněno tím, že došlo k úplné mobilizaci armády a také tím, že došlo k přesunutí některých rezerv. Řekové ale stále nemohli využít celý svůj vojenský potenciál. Zhruba třetina armády byla stále v defenzivních pozicích na hranici s Bulharskem. Z jehož strany byl neustále očekáván útok. V 30. letech zde navíc Řekové nechali vybudovat pás opevnění, který byl pojmenován po jejím budovateli Metaxasova linie. Bulharsko bylo bezesporu stoupencem osy. A není tedy náhodou, že 10 dní před invazí žádá Mussolini bulharského cara Borise III. O pomoc. Ten ale účast Bulharska na útoku odmítá. V nepřehledném terénu a horách Epiru se povedlo Řekům i obklíčit několik italských jednotek a následně úplně zničit. Tisíce Italů se vzdávají a řecký útok postupuje. Jeho výsledky jsou fenomenální. Díky posílení jednotek a také ztrátám, které Italům způsobili, získávají Řekové početní převahu. Již během prvního týdne dokáží Řekové Italy vytlačit zcela ze svého území a obsazují i první města v Albánii. Následný postup je sice relativně pomalý, a to hlavně díky složitému terénu a špatné výzbroji Řeků. Ale i přesto se jim daří Italy dále zatlačovat. Elitou řeckých jednotek byly evzóni, lehká pěchota, která měla svůj název již z dob antického Řecka, ale znovu se zrodila až v 19. století. Byli specializováni právě na boj v horách, byli to právě oni, kteří nesli hlavní zásluhu na zastavení italského útoku. Italská procházka růžovým sadem se v Mžiku stává noční můrou. Fronta se zastavuje až v lednu 1941, a to hlavně díky kruté zimě, která byla údajně tou nejchladnější v první polovině 20. století. Mráz způsobil těžké ztráty na obou stranách. Řekům se rovněž začala zhoršovat i logistická podpora. Naproti tomu Italům se podařilo vybudovat lepší obranná postavení a navíc jim dorazily i posily. Řecký generální štáb tak 6. ledna zastavuje ofenzívu.
je si vědom, že další územní zisky by šlo zajistit pouze za značných ztrát. Řekové dokázali dobít více než pětinu Albánie. Italům způsobili citelné ztráty jak na mužstvu, tak hlavně na mezinárodní pověsti. Británie ještě před samotnou invazí vyjadřuje naprostou podporu Řecku a 22. října je vydán rozkaz, aby se část letounů Blenheim, které byly situovány v egyptské Káhiře, připravilo na přelet a operace v Řecku. K tomu následně dochází a tyto dvě letky, jedna stíhací a druhá bombardovací, operují již od začátku války. Na začátku roku 1941 vyšlou Britové ještě další letadla na pomoc a téměř získávají vzdušnou převahu nad Řeckem. Celá fronta se tedy zastavila, občas se sice jedna nebo druhá strana pokusila o menší útok, ale ani jedna nezaznamenala větší úspěch. Italové tedy začínají plánovat další velkou ofenzívu, která dostává název Primavera neboli Jaro. Přichází další italské posily, zesiluje se zejména letectvo a dělostřelectvo. Oproti tomu do Řecka na začátku března doráží první konvoje se zásobami i britskými jednotkami. Řecké zásobování je v té době dosti bídné, Řekové totiž využívali různorodou výzbroj, pušky, pistole a kulomety všemožných proveniencí, od belgických, francouzských až po bývalé rakousko-uherské zbraně. Po dobytí Belgie a Francie Německem tak téměř ztratili jakoukoliv možnost přísunu náhradních dílů do zbraní. Tento samý problém se týkal dělostřelectva a munice. Na jaře roku 1941 tak řecká armáda vlivem bojů byla na hranici svých možností. Vojáci se museli vyzbrojovat zbraněmi, které sebrali zabitým nebo zajatým Italům. Britská materiální pomoc tedy vlila Řekům do žil nový život. Dorazily tisíce pušek, děl a houfnic, desítky tisíc dělostřeleckých granátů, dokonce i tanky a vozidla Universal Carrier. A samozřejmostí byla spousta munice do ručních palných zbraní, ale tou hlavní složkou byla výstroj pro vojáky. Tato zbraňová infuze přišla právě včas, ale i přesto nebyla dostatečná. Už 2. dubna žádá ministerský předseda Řecka o další zásilku munice a zbraní. 9. března zahajují Italové operaci Primavera. Ta začíná několika hodinovou dělostřeleckou palbou. Na jednom úseku fronty, dlouhém asi 6 km, dopadlo za den údajně 100 000 granátů. Po doznění posledních explozí se vrhají italské jednotky vpřed. Očekávali, že Řekové budou mít těžké ztráty a jejich obranná postavení budou buďto zničena, nebo silně poškozena. Nutno říct, že jejich očekávání nebyla příliš naplněna. Ofenzíva na naprosté většině úseků zcela ztroskotala, a to za velmi vysokých ztrát na italské straně. Strategie, kterou využívali Němci při bleskové válce, se ukázala proti připravenému a dobře opevněnému nepříteli zcela neúčinnou. Italové se snažili prorazit na několika úsecích fronty, následně klíny spojit a obklíčené Řeky tak donutit se vzdát. Těch několik útoků, kterým se náhodou povedlo alespoň trošku postoupit, však bylo zastaveno hned po pár kilometrech, poté co proti nim byly povolány řecké zálohy. Italským jednotkám tak hrozilo obklíčení a proto se zase stáhli zpátky. 24. března dochází k úplnému zastavení útoku. Celá operace Primavera je naprosté fiasko. Italové se ve výsledku nepohnuli ani o píď a navíc ztrácejí velké množství mužů a další mezinárodní prestiž. Spojenečtí velitelé už začínají vidět, že italská armáda opravdu nedosahuje ani polovičních kvalit toho, co ta německá. Italové mají po ukončení jarní ofenzívy skoro 12 000 mrtvých nebo raněných. Řekové oproti tomu ani ne polovinu, jen asi 5,5 tisíce mrtvých, raněných nebo nezvěstných. Ikonou celé operace se stává bitva o Kótu 731. Boje o ní probíhaly po celou dobu trvání Primavery. Tato bitva bude později přezdívána jako řecký Verden. Právě na tomto úseku fronty mělo padnout zmíněných 100 000 dělostřeleckých granátů. Vrchol kopce, který drželi Řekové, byl naprosto zlikvidován, ale díky dobře vykopaným zákopům většina obránců přežila a podařilo se jim následné útoky Italů odrážet. Italové kopec stále ostřelovali a útočící pěchotu nakonec podpořili i tanky. Na tyto útoky Řekové odpověděli vlastní dělostřeleckou palbou, na jejímž konci bylo několik dýmových granátů. Italové byli poté velmi překvapeni, když z hustého dýmu proti nim náhle vyrazili řečtí vojáci v bodákovém útoku. Díky dýmu překonali území nikoho beze ztrát a dokázali se dostat k Italům
téměř na dosah ruky. Italští útočníci byli zaskočeni náhlým protiútokem. Pěchota byla doslova decimována zuřivými řeky v boji muže proti muži. Tanky byly zlikvidovány za pomoci granátů nebo protitankových pušek. Právě tato bitva se stala ukázkou síly řeckého ducha a udatnost obránců Kolty 731 si v ničem nezadala s hrdinstvím jejich předků v dávné bitvě u Termopilského průsmyku. Italové útok na této části fronty pozastavili 16. března, aby byly doplněny stavy a došlo k seskupení sil. Další útok měl být zahájen o 3 dny později. Tato přestávka však dala Řekům možnost vystřídat unavené obránce na Koltě za čerstvé a lépe vyzbrojené jednotky. Obranná postavení byla také velmi rychle opravena. Takže není divu, že následující útok Italů byl opět odražen a italská armáda byla nucena se stáhnout. Přichází duben 1941 a i s ním bohužel obrat ve válce, kterou by nejspíše Řekové jinak dovedli k úspěšnému vítězství. Adolf Hitler se rozhoduje jednat. Potřeboval, aby se italské síly přestaly vázat v Řecku a přidali se buďto k jednotkám Afrika Korps pod vedením Erwina Rommela v severní Africe, nebo podpořili německé armády v plánované operaci Barbarossa proti Sovětskému svazu. Zároveň nechtěl riskovat, že by se v Řecku povedlo Britům vylodit dostatek mužů, díky kterým by se Řecko stalo téměř nedobyvatelným. A byla by tak ohrožena německá nadvláda na kontinentální Evropě. Tím největším strašákem pro Hitlera však bylo vybudování letišť pro RAF, ze kterých by následně Britové mohli bombardovat nedaleká rumunská ropná pole. Tohle by mohlo mít pro celou nacistickou mašinérii naprosto devastující důsledky. Tím posledním důvodem byl i převrat, který proběhl v Jugoslávii, kde se k moci dostala antifašistická vláda. 6. dubna tak začíná invaze Bulharů, Maďarů a Němců do Řecka a zároveň do Jugoslávie. Německé jednotky společně s bulharskými zahajují útok v oblasti Trákie a východní Makedonie. Metaxasova linie rozhodně nedokáže ohromnou převahu útočníků zastavit. Již během pár dní je linie proražena a jednotky obránců jsou zčásti obklíčeny a musí se vzdát. Němci se hned poté vydávají směrem k Albánii, aby zde provedli obklíčení největší části řeckých jednotek. To se také bohužel povede. Řecký generální štáb zareaguje pomalu a rozkazy ke stažení jednotek tak přicházejí pozdě. Řekové jsou tedy obklíčeni a nakonec se vzdávají. Následně se Němci otáčejí a vydávají se dobít i zbytek Řecka a míří směrem na hlavní město Athény. Britští vojáci se snaží co nejrychleji stáhnout, potřebují ale Němce zdržet, aby měli dostatek času na samotnou evakuaci. Opakuje se zde situace z řecko-perských válek. Proti nepříteli jsou vyslány jednotky Anzacs, stejně jako Spartané před stovkami let. Australané a Novozélanďané se stejně jako bájní Řekové opevňují v Termopilském průsmyku, který nakonec dokáží několik dní úspěšně bránit proti německým útočníkům. Díky tomu se podaří evakuovat velkou část spojeneckých jednotek. 27. dubna německé jednotky výjíždějí do Athén. K tomu se také píše ještě jedna historka. Konstantinos Koukidis, člen elitní jednotky Evzonů, o kterých jsem již mluvil, měl toho dne čestnou stráž u řecké vlajky, která vlála nad Akropolí, jenž se tyčí nad celými Athénami. Aby vlajka nepadla do rukou okupantů, složil ji a schoval pod svůj oděv. Následně má páchat sebevraždu skokem ze členitých skal, které byly pod Akropolí. O této legendě sice řada odborníků pochybuje, ale i přesto se Konstantinos stal jakýmsi řeckým mučedníkem. 30. dubna je pak dobyt zbytek Řecka. Již 5 dní předtím prchá řecká královská rodina na ostrov Kréta. Kréta samotná je obsazená o necelý měsíc poté největším parašutistickým výsadkem, který kdy nacistické Německo provedlo, známým jako operace Merkur. Konečný boj tedy Řecko prohrává, ale jaký měl vliv jejich odpor proti státům osy na vývoj války? Možná, že naprosto zásadní. Kvůli přesunu německých vojsk musela být zhruba o 5 týdnů odložená plánovaná invaze do Sovětského svazu. Mnozí odborníci se tedy domnívají, že právě těchto několik týdnů Hitlerovi chybělo k tomu, aby dobyl Moskvu, Stalingrad a Leningrad. Poté by již bylo téměř nemožné německé jednotky zastavit a mohlo tak dojít k definitivní porážce Sovětského svazu. Tento názor mimo jiné zastával i sám Adolf Hitler, ale dokonce i Josef Vissarionovič Stalin
posléze vyjádřil dík celému řeckému národu, který svým srdnatým odporem zachránil jeho zemi. Ovšem najde se i řada odborníků, kteří si myslí, že kdyby útok na Řecko neproběhl, tak by se válka ubírala stejným směrem. Co ovšem Řekům určitě nejde upřít, je získání ohromné národní prestiže. Stali se v očích téměř celého světa hrdiny a jen málo národů bylo tak moc zostuzeno, jako Itálie při svém řeckém dobrodružství. O udatnosti Řeků následně hovořilo i několik státníků a generálů. Například americký prezident Franklin Delano Roosevelt. Poté, co celý svět ztratil všechnu naději, řecký lid se rozhodl zpochybnit neporazitelnost německého monstra a povstal proti němu díky hrdému duchu svobody. Pochválně se o řeckém odporu a odvaze ale vyjádřili i jejich protivníci. Adolf Hitler vyslovil údiv nad srdnatostí řeckých vojáků a stejně tak i polní maršál Wilhelm Keitel. Tato tvrzení podporuje i fakt, že Němci s řeckými zajatci většinou zacházeli velmi dobře. Důstojníkům většinou ponechávali zbraně a často se k ním chovali ve skutečnosti mnohem lépe než k italským spojencům. Je také pravdou, že se Řekové často odmítali vzdát Italům. Nechtěli se vzdát národu, který by je sám nedokázal nejspíše nikdy porazit. Často se tak jedinému německému důstojníkovi vzdali desítky nebo i stovky vojáků, které předtím odmítli kapitulovat, i když byli obklíčeny přesilou italských vojsk. Asi nejslavnějším citátem na udatnost Řeků je však ten ministerského předsedy Velké Británie Winstona Churchilla. Nestačí říkat, že Řekové bojovali jako hrdinové. Je nutno říkat, že to hrdinové bojují jako Řekové. Díky svému odporu si Řekové uchovali velkou národní hrdost. Překvapivě nebyl celý jejich národ vyvražděn, i když se postavili na odpor. Tento argument zmiňuji proto, že ji můžeme často slyšet z úst těch, kteří obhajují složení zbraní v době mnichovské krize. Právě i díky jejich odporu vůči silám osy se do jejich poválečné politiky poté angažovaly spojenecké státy. Zvláště pak Anglie v čele s Winstonem Churchillem, který se snažil o to, aby nebyl v Řecku zaveden komunistický režim a následně také podporoval Řecko v boji proti komunistickým povstalcům během občanské války, která nakonec naštěstí končí porážkou komunistů. 28. říjen 1940 se tak stal dnem, kdy se ukázalo, že povstání proti agresi má smysl i za těch nejhorších podmínek. Ukázal to, že bojová mašinérie osy rozhodně není neporazitelná a že i malý stát může porazit mnohem většího protivníka. To hlavní, co ale ukázal, bylo, že řecký národ má i po stovkách let v sobě stále krev spartských a aténských hrdinů z antických dob. No a je tady konec. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Určitě mi dejte vědět, jestli jste se dneska dozvěděli něco nového, nebo jestli jsem naopak na nějakou důležitou informaci třeba nezapomněl. Také mi hodně pomůže like, odběr a sdílení videa mezi vaše přátele. Rozhodně si nezapomeňte kliknout na ikonu zvonečku, aby se k vám dostala upozornění na každé další video, které vydám. To by bylo pro teď všechno. Děkuji vám za pozornost a loučím se. Já jsem Lukáš, jsem historický dobrodruh a vy nezapomeňte, že znalostí není nikdy dost.